jestli si dobře pamatuju, dokázal, tam je teď majitel opraví, ale dokázal tu trasu směrem do Bratislavy zajet z průměru rychlostních bril, byly kolní cesty a s tím šíleným průměrem. Jen tak po srovnání, já svým moderním autem, když jdu na chatu, na Kycany Vary, tak uděláme necelých 60 km. To se přiznám, že ne vždycky dodržuju rychlostní limity. Takže to je asi takový základní informace, které se tady bude dít. Já bych vám to popřát. Dozadu tam budu mít trochu dostat k tomu chytat. Já přemýšlím, jestli spíš nemají 90. Nemůžeš to nikam dát. Takový větší zastávky budou okolo kolejního Kozojerek, kde bude oběd a diváci budou moct si tam ty krásné stroje prohlídnout. Další zastávka na sváteční cestě bude v obci Břasy při příležitosti